V minulých videích o Illicovi jsme si řekli o něm spoustu informací. Nejenže jsme si ukázali, jak vypadá, co všechno umí na svém těle, ale dokonce jsme si ukázali s tím i nějaký ty minihry. Ale ještě jsem vám neukázal jednu slibovanou věc. A to, že co se stane, když mu dáme nějakýho novýho kámoše. Což znamená, že dneska se podíváme na to, jak bude reagovat na to, když se k němu připojí nějaký kámoš a zkusíme si zahrát nějaký minihry. Jdem na to. Vidíte lidi u novýho videjka ohledně robota Illica. V tomhle videu hned na začátek rovnou si můžete všimnout, že ten druhý robotek je vypnutý. A to z toho důvodu, že chci, abyste viděli, co všechno se bude dít prostě po tom, co ho prostě jak jako zapnem a takhle, prostě co se bude dít. Ještě než se ale do toho samozřejmě pustíme, tak vám tady chci říct jednu danou určitou věc. A to, že tenhle ten robotek je asi evidentně hrozně moc senzitivní na to, kde stojí. Protože já nevím, já jsem to tady zkoušel právě na tomhle stole, přesně na tomhle stole. Měl jsem je takhle krásně vedle sebe. Já jsem se zase dotknul toho břicha. Měl jsem je tady takhle krásně vedle sebe a jenom tenhle ten daný určitý typ Illica furt neustále na tomhletom daném povrchu si myslel, že ho držím ve vzduchu. Já jsem si prostě říkal, kámo, co to je, proč? Už jsem se doma dokonce obával toho, že dokonce tenhle ten typ Illica je rozbitej. Ale rozbitej není, protože jsem ho potom dal na jiný povrch, na jakýkoliv jiný stůl, třeba i na který je úplně totálně stejný jako tenhle, jenom má jinou barvu a robotek je opět totálně v pohodě, prostě jak kdyby se nic nedělo. Jo, prosím tě, pískej si tady, jo, za chvilku budeš mít víc randy. Takže zároveň lidi uvidíte právě jakoby tu interakci, že v podstatě za chvilku uvidíte, že on se bude furt neustále bát a jakmile ho dáme na jiný povrch, tak najednou říčí nic. Jo, tak dobrý, tak tady se mi líbí. Jak kdybych fakt, kámo, tomuhle tomu robotovi, přesně tomuhle tomu, záleželo na tom, kde stojí. Tady tomu je to úplně totálně šumák, že jo. No nic, to schválně vyzkoušet, schválně pojďme ho zapnout a uvidíte sami, že hned od začátku se bude bát, jo? Čušte na to schválně. Děláš se ze mě srandu, že teďko se nebojí. Bez legrace. Toho to je jak na schvál. To je fakt jak na schvál, kámo. Já tady třeba půl hodiny vymýšlím, jak to dořešit. Protože, kámo, já jsem to chtěl tady točit na tomhletom krásném stole. A místo toho, aby se to nějak vyřešilo už předtím, tak on se to vyřeší tím, že ho jenom zapnu. Prostě co se děje dneska? Takže tak lidi, nech se ale vrhneme do tohohle spojení těch dvou robotků, tak určitě, pokud se vám bude videjko líbit, hoďte like. Tohleto zároveň je i poslední videjko z Illica, protože nevím, už jsme si tak nějak jakoby ukázali úplně kompletně všechno. Všechno, co tyhle ty roboti umějí. Takže mi když tak můžete jdout do komentářů i napsat zároveň, jak se vám tyhle tam v fulzovkách minisérie líbila. Já jsem mega zvědavý, kámo, na ty všechny možné interakce, co tady dneska budeme mít. Schválně pojďme to vyzkoušet, pojďme je spojit dohromady a uvidíme. Viděli jste to? Tenhle ten pozdravil toho druhýho, má tím, že prostě na něj mávnul rukou, to je top. Pojďme to vyzkoušet znova, počkej, já je odpojím schválně. No ale počkej, schválně je spojíme znova a tenhle ten teda mávne na tohodle, jo, hele. Moje svěťko mávli oba dva! Hej, tak to je topovka, kámo, prostě, že oni prostě mezi sebou takhle úplně totálně interagují, jakože hej, čau, kámo, už jsme tady zase spolu. Co je super, tak je to, že v podstatě oni mezi sebou teďko můžou dělat vše možný různý kraviny, jakože prostě, když je takhle necháte, tak oni si mezi sebou prostě budou hrát. No ale teďko bohužel už je to jenom jako na nás, aby jsme furt jenom stále teďko jako pozorovali, co vlastně ve finále budou dělat, protože já jakoby teďko s nima dělat nic nemůžu. Samozřejmě nebojte se, potom jako dál, tady jsou nějaký věci, co s nima dělat můžeme, ale já právě chci vidět, co najednou zničení sami od sebe budou dělat, to by bylo to nejlepší. Hele, pojďme vyzkoušet nějaký daný určitý věci, pojďme třeba schválně jednoho pohladit. Vážně, ty jeden toho druhého začal fotit foťákem? Vážně se teďko začali mlátit? Počkej, pojďme pohledit toho druhýho. On si krknul? Kámo, takovýhle dlouhý interakce jsou mega hustý. V
WTF? Hej, tak to je kámo mega super. Jako, já jsem se na to koukal do manuálu, já se přiznám, já jsem si na tyhle ty interakce právě chtěl počkat, jako abyste viděli i můj first feeling právě jakoby na videjku. A jako mega se mi to líbí tyhle ty interakce. Bohužel to je škoda, že tyhle ty interakce jsou fakt jenom ve dvou, anebo více, protože bez legrace ta firma Energize Lab, která vyvinula tyhle ty robotky, tak oni dokonce i na webu píšou, že čím víc e-liku máte, tak tím větší máte srandu. Což znamená, že pokud máte třeba právě dva a více těch e-liků, tak vy dokonce můžete s jich mít prostě řadu vedle sebe a oni můžou třeba navzájem zpívat všichni nebo blbnout nějak právě mezi sebou, že to není jenom o tom, že máte jenom dva, ale můžete jich mít prostě víc zapojených takhle vedle sebe, což je úplně super. A ne, nebojte se, nejsem takový magor, že bych nakoupil takovýhle počet určitě těch e-líků, fakt jako ne. Ale pojďme vyzkoušet další interakce, schválně, dotkneme se hlavy. Už se zase fotíte? Máme tu samou interakci, co jsme měli na začátku, lidi. Což je celkem škoda, že máme furt jakoby jedno a to samý. No, dobré, necháme je se dofotit a zkusíme něco jiného. Ale počkej, co se stane, když se dotknu třeba toho bříška? Kámo, co se děje? Hlavně taky nejhorší, že já to nevidím jako z mojí osoby, že vy to v podstatě vidíte, že to je jako směrovaný na vás, abyste hlavně vy to viděli tu interakci. A já se maximálně můžu koukat jakoby do náhledu kamery, jo, takže počkej, zkusím ještě druhý břicho. Počkej, nějaká bomba? Ne, zvoní, on tam dal budíka, kámo. Ježiši. To jsou super interakce, kámo. Dobře, hele, pojďme ještě zkusit jednu věc. Zkusíme se dotknout na zadku, jo, schválně, hele. Dotýkám se. Nic se neděje, počkej, fakt jako na zadku nic? Ha. WTF? Oni po něčem střílej! Asi to evidentně trefili. Pojďme zkusit znova zadek. Jo, jak kdyby něco sledovali. Mně se strašně, kámo, líbí, jak mají úplně totálně šíleně dlouhý ty interakce, protože to je fakt jako parádička. Fakt vy se jich jenom dotknete a prostě jenom koukáte, jako co se sakra děje. Dobře, pojďme se teda pojet na něco jiného. Pojďme se pojet právě na nějakou tu minihru. Co tak jsem koukal, tak tady zatím je asi kurně, já jsem se dotknul břicha do ajzlu. No pojďme se podívat na nějakou interakci, kámo, co to zase je. Kámo, to byl dle mýho, podle toho, jak já jsem na to koukal, tak to byl jeden velký magořinec. No tak či tak jenom chci říct, že když se vlastně dotkneme toho prostředku, což je tady, prosím, tak bychom se teda měli vybrat nějakou minihru. Ta minihra se jmenuje Crime Patrol, což je zajímavý, že budeme evidentně asi tady nějak jako chtít dostat zločince nebo něco takového. Pojďme to zvolit, jo. Vlastně tady jde o to, že jeden z nich bude policajt, druhý z nich bude nějaký zločinec. A bohužel tohoto vám musím taky natočit právě bohužel takhle na mobil, jinak to bohužel nedám. Protože jak vidíte, já budu muset interagovat právě s těma jejich hlavama, abych prostě mohl tu minihru hrát. Takže pojďme si to změnit. Dáme tady tu krásnou minihru a zvolíme play. My musíme momentálně jakoby zneškodit nějakého toho daného vetřelce, nebo toho nepřítele. Schválně, jdem na to, počkej, co jsem to chtěl udělat, ne, musíme to dát nějak do... Ha, pistol! OK, dobrý, pistol, ještě jednou. OK, počkáme si, co se tam dál něco objeví? Bombu ne, bomby se máme prej vyvarovat, to jsem tam četl, že bombu nesmíme do ní fláknout. Počkej, hele, pero.
OK, tohle to zbraň, jasný. Co tam bude dál? Hele, nějaká kurňa, to jsem dal blbě. Ale pojďme to vyzkoušet ještě jednou, jako fakt jsou tady jako daný nějaký určitý věci, kterým se právě musíme vyvarovat. Hlavní je, aby jsme prostě dostali z nějakého týpka se zbraní a nedotkli se bomby, jo, to je to nejdůležitější. A dokonce i svítilnu, ty se taky nemáme dotýkat. Takže, počkej, já to takhle dám, tak šup, tohoto dej pryč, ano, super. Co tam bude dále? Bomba nic, dobře. Schválně si to dneska dáme. Máme na to 60 sekund, abychom to teda samozřejmě nějak dojeli do konce. Hele, zbraň, jasně. Ještě něco? Co jste ještě bál? Bomba ne, musíme dávat pozor, jasně, co tu bude dál? Pitíčko taky ne, kámo. Zase další zbraň, OK, v cajku, zbraň je taky dobrá, tak svítilna, ne, nic takovýho. Bombu taky ne, kámo, toho se nedotýkám, co tam ještě bude, kámo, 60 sekund už musí být u konce, ne, to mi neříkej. Jak to, že game over, však jsem se dotknul hlavy. No jako přiznám se, kámo, to je to docela šílená minihra tohleto, ale jako asi to pro mě moc nebude. Takže tak pokud vás zajímalo, co tady je samozřejmě za nějaký další minihry, co se týče toho, že když máte právě víc těch e-linků najednou, tak jsou tady ještě teda další dva módy. Jeden mód je samozřejmě to, že tady budete mít nějaký ty songy podle toho vašeho rytmu. A další mód je to, že můžete samozřejmě dělat nějaký ty daný určitý pózy právě jako ve dvou, což je docela cool. Můžeme zkusit třeba nějaký to tancování, jo? Pojďme to schválně vyzkoušet. Hele, nadal jsem tam teďku to tancování, pojďme to zvolit, teďku oni si samozřejmě budou poslouchat, jako jaký je tady nějaký rytmus a bude za to nějaká songa? Tak dobrý, už nemusíte pokračovat. Myslím si, že jsme všichni pochopili to, že prostě tancují úplně totálně na stejno. Oni začali znova tancovat, vážně? Pojďme udělat nějaký rytmus jiný, hele. Kámo, takový mega rychlej rytmus. Tak to je mega cool, prostě čím rychlejší songa, schválně. Pomalu. To je úplně totálně pomalá songa jak svin. Hej, kámo, tak to je mega cool, že fakt, že čím pomalejší songa, tak tím oni i pomalejc prostě tancují, což je skvělý, kámo. Pouzy vám ani ukazovat nebudu, to mě přijde, že je úplně totálně zbytečný, protože to jsme si ukazovali minule, je to v podstatě jedno a to samé, co právě jsme měli jakoby tehdy v tom videjku. No a pojďme si ukázat ještě samozřejmě nějaký ty interakce, kámo, s těma interakcemi je fakt jako velká sranda, takže co tam bude? Už se zase fotěj, vážně. Pojďme zkusit něco jiného, schválně, na bříšku ještě pohladíme. Co? Stane se něco? Jo, něco se teďko začíná dít, hele, počkej, už se zase... Mlátěj. Vážně. Kámo, fakt jako nečekal jsem, že tyhle ty interakce mě budou tak bavit, fakt jako je toho mega šílený. No a tohle je evidentně asi všechno z tohohle videjka, já jsem teda trošku taky očekával, že teda těch interakcí bude trošku víc, jakoby mezi dvouma, ale na jednu stranu jako těch interakcí je tam víc, jenom se prostě na vám neukazujou všechny, protože oni se většinou ukazují hrozně náhodně. Tak či tak lidi, pokud se vám videjko líbilo, budu moc rád, když mi hodíte like na tohoto videjko, doufám, že jste si tuhle tu minisérii právě o těch robotkách mega užili, protože mi se to mega líbí. A my se když tak uvidíme někdy příště zase u nějaký takovýhle technologický hračičky, nevím, někdy třeba v příštím roce. Tak se zatím mějte, čus.